Ahoj, já jsem Klárka. Pokud mě neznáš, tak na tomhle kanále vydávám videa o svých zážitcích a zkušenostích. Tak pokud jsem tě nějak zaujala, tak mě můžeš sledovat dál a dozvědět se více o mě a o mých cestách. Pokud jsi nepodíval na moje poslední video, tak tam jsem ti vysvětlovala, že mám v plánu si předělat auto tak, aby v něm mohla cestovat. Taky jsem ti tam ukázala, co jsem si pro to koupila a co mám ještě v plánu. No a dneska tu máme pokračování. Ahoj, vítám vás v novém videu. Dneska mám video o přípravě auta na cestování. Je to pokračování videa, který už mám na kanále, tak pokud jste se na něj nemrkli, tak se můžete mrknout. Dneska v tomhle videu vám ukážu věci, co už jsem si koupila a už jsem dostala, abych mohla pokračovat vlastně přípravu svého auta a zároveň vlastně to budu dělat s váma, tak můžeme na to. Tak co se týče toho, co jsem si koupila, koupila jsem si folii na okna, protože jsem byla v různých obchodech a vůbec jsem nemohla nikde žádnou najít, abych si udělala okna prostě jak potřebuji, takže jsem si koupila normálně folii na Amazonu. Potom jsem si k tomu koupila takovýhle tyhlety, teď nevím, jak se to jmenuje, ale aby se to mohla k oknu přidělat. A jako poslední, nebo předposlední věc, jsem si koupila malou ledničku, která doufám se vejde sem na tu stranu. Ještě jsem to neskoušela, tak si to zkusíme spolu a uvidíme, pokud to půjde nebo ne. A potom mám ještě jednu věc, ale tu mám vepředu, takže se hned přemístím. Potom, co jsem si koupila, tak je vlastně takový magnet, co si přidělám na závěs, na tu takovou záclonu jako do koupelny, co jsem si kupovala, tu bílou. To jsem ukazovala v minulém videu a budu se vlastně snažit udělat si nějakou větší nebo pokračování vlastně kufru, abych mohla mít otevřený kufr, když budu cestovat. Jinak teda, co se týče celé té přípravy toho auta a tak dále, tak už to vlastně budu mít skoro dodělané, nebo aspoň nemám v plánu zatím si tam přidávat žádné věci, pokud mě něco jako nenapadne. Nevím, jestli si udělám ty kapsy s tím suchým zipem, jak jsem říkala minule, protože jsem nemohla vůbec najít nikde suchý zip v obchodě a musela bych to zase objednávat a nevím, jestli se mi do toho chce. Ještě navíc si myslím, že mám fakt hodně místa v tom autě na svoje věci, jelikož budu nejspíš cestovat sama, tak si myslím, že není potřeba, abych ještě předělávala nějaký kapsy takhle na suchý zip, abych měla ještě více. Ještě jsem zapomněla dodat, v minulém videu jsem říkala, že jsem si koupila kapsy na oblečení a že jsem na ně čekala, tak teď už jsem je dostala. Mám 4 kapsy této velikosti a potom 4 kapsy větší a myslím si, že je to dostatečný. Tak koupila jsem si 4 litrovou ledničku, protože si myslím, že víc nějak potřebovat nebudu. Vypadá tady takhle. A upřímně nevím, jestli se mi sem vejde. Jde to zkusit, ale uvidíme. Tak lednička se mi tam takhle vejde, což je super, jenom když si budu chtít vytáhnout věci, tak si ji prostě musím dát ven. Ale jinak dobrý a budu to moc teda tady zapojit. A když mi tam bude nějak překážet, tak si ji když tak prostě dám dopředu. Nicméně fakt si myslím, že větší ledničku než tohle zatím potřebovat nebudu, protože budu nejspíš jíst těstoviny a takové věci, na které vlastně není potřeba to nějak skladovat prostě v nižší teplotě, tak si myslím, že zatím to bude dostatečný a když tak si potom přidám větší ledničku, kterou máme v garáži a dám si ji prostě dopředu. Teď jsem si všimla, že k té ledničce je vlastně kabel prostě do normální zásuvky a potom kabel přes USB, což není vůbec to, co tady mám vzadu, ale to nevadí, protože mám adaptér a když tak vlastně si to dám dopředu, jak jsem říkala předtím a i tak mi to tam nebude zabírat moc místa, takže budu mít místo prostě na jiné věci. No a teď se konečně doopravdy pustím do práce a jdeme na to. Tak už jsem si udělala 2 takhle ty protekce tady z jedné strany a z druhé strany a přemýšlím nad tím, jestli si tam doopravdy dám tyhle ty. Teď se to nechce zaostřit tady tyhle ty
věci nevím, protože vlastně to tam můžu zastrčit a je to dobrý, ale je to zase více práce, no. Tak musím nad tím zapřemýšlet, nicméně zatím to takhle vypadá. Na tady přední okno už mám, ale koupený, a to bohatě stačí. A teď se vrhnu tady dozadu prostě na ty zadní okna, tak jdu na to. Tak už jsem si udělala i tyhle zadní, tam mám trochu díru, ale tak to mi zase tak nevadí. A ještě musím udělat tamto a kufr a přemýšlím nad tím, že udělám si taky na střeše, ale ještě nevím, uvidím podle toho, kolik mi zbyde materiálu. No a já jdu zase pokračovat. Tak už jsem si dodělala všechny okna. Myslím, že to jde vidět i tady vzadu, i tam. Tam vzadu to mám tady, tam mám teda trochu tu díru, ale předělávat se mi to nechce, abych nepoužívala jako hodně materiálu, i když mi teda tam vzadu zůstal, si říkám, že by se to mohlo vždycky hodit na něco jiného třeba, tak si to zatím takhle nechám. Střechu se dělat nebudu, protože si ji můžu zavřít a nevím, zatím si ji asi dělat nebudu a možná si to potom předělám, jako, ale zatím to takhle nechám. No a teď půjdu nalepit vlastně ten magnet na ten závěs a nějak to promyslet. Zapomněla jsem video dotočit, nicméně doufám, že se vám video i tak líbilo. Pro častější informace mě můžete sledovat na Instagramu a na TikToku, je to vše napsané v popisku videa. No a my se uvidíme příště. Tak ahoj! I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.